Koncem 18. století už bylo z Afriky odvezeno přes 11 milionů afrických mužů, žen a dětí, aby jako otroci sloužili v karibské oblasti a amerických koloniích. Britské království bylo nejmocnější supervelmocí světa a slávu impéria podpírala schrbená záda otroků. Nebylo mnoho těch, kteří by obchod s otroky odsuzovali. A z nich jen pramálo statečných našlo odvahu otevřeně proti němu vystoupit. Palace Pictures uvádí. Nezlomná vůle. Anglie, rok 1797. Pohni se, mrcholína! Pohni se! Hned zastavte! No tak! Dělej! Wilbre, ještě nejsi v pořádku. Nech to plavat. Když ho necháte hodinu odpočinout, možná se vzchopí. To jste k čertu zač. Hej! Měl projev v Londýně. Je to William Wilberforce. Co ten bič? Nech ho tam. Vítejte doma, pane. Kde jsi se zdržel? To bláto nám vzalo půl dne. Koukni, Marian. Ale překvapení. Doufám, že příjemné. Wilbre, jsi to ty? Ne tak docela. Mé tělo si se mnou zase zahrává. Přijel, aby se tu zotavil. Musíš něco sníst. Snad snídani. Ne moc brzy. Jsem na dovolené. Je to tak, bratranče? Vy spolu nemluvíte. Neřekl jsi mu, že se tím zabíjí? Už je u nás, bude v pořádku. Kolik je hodin? Jsou 3 ráno, čas na lék. Aha, takže ty mě budíš jenom proto, abys mi dal lék na usnutí? Vidím, že už i ty brojíš proti užívání léku. Jsi spal? Spánek mě vyčerpává víc než bdění. Po opiu přijdou krásné sny. Přehrává mi život, aby se mi smál. Ukazuje mi, co jsem nedokázal. Wilbre, parlament si tě nezaslouží. Tvůj poslední návrh neprošel, protože 4 jeho zastánci šli raději zdarma na operetu, místo aby hlasovali. Ve snu jsem jim aspoň převrhl stoly. Ale víš, co je nejhorší? Už nemůžu zpívat.
Vzpomínáš, jak mi to šlo? Najdeme s Marian způsob, jak ti vrátit hlas. Jistě, musíme ten návrh předložit parlamentu znovu. Naprosto souhlasím. Určitě. Jistě, pane. Římané věřili, že tato voda oživuje mrtvé. Ovšem voda, kterou zkoumám, má většinou opačný účinek. Takže, co je tak naléhavé? Řekla jsem naléhavé. Marian, ještě někoho čekáš? V této budově objevíš tajemství zdraví a šťastného života. Ve sklenici vody? Možná jsi všiml, že od sňatku s Marian se těším pevnému zdraví. To ti ze srdce Je přeji. to skoro vědecký fakt. Svatba a zdraví jdou ruku v ruce nerozlučně. Svobodní muži chřadnou a umírají v obydlích páchnoucích potem. Henry, o čem to blábolíš? O lásce, Wilberforce. Pojď. Jdeme pozdě. Ta voda je tam miliony let, neutečená. Tak, co probereme teď? Já nevím. Zákaz obchodu s otroky. Co ty na to? Marian, kdybych věděla, že tak prahneš po politické debatě, poslala bych ti poštou nějakého konzervativce, abys měla na koho křičet. Ale ne, podívej. Mluvíme o zrušení obchodu s otroky a v tom přichází můj manžel se samotným Williamem Wilberforcem, největším abolicionistou v Anglii a také samozřejmě i nejsvobodnějším. Podívej, to je Marian. A kdo pak je ta okouzlující, že? Marian je tady? To je vedlejší, jde o tu ženu, co je tu s ní. Barbara Spoonrow. Angažuje se v užitečných věcech a navíc je naprosto svobodná. Marian, jsi nestoudná. Henry, já nepotřebuji, aby mi někdo hledal manželku. Tomu neodpustím. A já zase jí. Nicméně, pane Wilberforci, kdybychom se setkali za jiných okolností, řekla bych vám, že si hluboce vážím snahy přesvědčit hloupý parlament o zrušení obchodu s otroky. Potom bych ovšem raději stočil řeč na botaniku. Na botaniku? Proč na ní? Prostě na jiné téma, snažím se tu z politiky vyléčit. Takový rozhovor by mě nudil. Takže i za jiných okolností by to bylo fiasko. Příjemný den. Nashledanou. Zájmu vážených kolegů je třeba zopakovat Dolní sněmovna o 15 let dříve. válce. Prostý fakt. Rebelové jsou nám odkázáni na milost a nemilost. Není naprosto pochyb o tom, že naše vojenská síla předčí americkou. Rozlišujme ovšem mezi silou a spravedlností. Kde se tu vzal ten uštěkaný pes? Myslím, že to je yorkshireský teriér, pane. Spíš než protřelý politik.
Je už na čase, aby náš obtloustlý přítel a jeho nohsledi ustoupili těm, kterým je blahorodné země přednější než jejich osobní malicherné zájmy. Což pak nechápe, jak nebezpečné je mluvit tu rozumně. Je jim rovnocenným protivníkem. Můj ctihodný přítel navrhuje, abychom se před revolucionáři sklonili. Revoluce je jako kapavka. Přenáší se z člověka na člověka. Skláním se před vašimi hlubokými znalostmi a zkušenostmi v otázce kapavky, pane. Co ten o tom může vědět? Určitě. Přesně. Správně to řekl, ano. Proč bychom se stahovali z Ameriky, když je polovina Američanů loajální ke koruně? Omyl, loajální je sotva 1 ze 4. Jestli je to pro něj polovina, nechtěl bych se s ním dělit o postel. To je úrad ministra zahraničí. Náš mladý přítel by měl sněmovně vysvětlit rozdíl mezi ustoupením a kapitulací. Správně. Rozdíl mezi ustoupením a kapitulací spočívá jen ve ztrátě času. A možná i v dalších 10 000 bezdůvodně zmařených mladých životech. No ano. Ještě, pan. Ne, díky. 2 gineje. Ach, můj Prospero, proč si mě opustil? Řeční jak děs. U stolu se třás. Vaše milosti, tihle obchodníčci jsou bohatší než my. Vida, mám ještě 10 ginejí. Vsázím všechno. Hrajete dál, Wilberforsi? Tušku a papír. Ne, místní pravidlo, žádné úpisy. Mezi gentlemany snad, ale Wilberforce je obchodník. Hraje se tu pouze s hotovostí. Wilberforce, přijmete můj dlužný úpis? Rozdělme si bank a hotovo. K čertu s tím. Sadí mě jakou věc. Nemáte nic, po čem bych toužil. Tarletone mého negra. Mého kočího. Vzbuďte ho a přiveďte ho sem. Koupil jsem ho v Port of Spain. Chutná mu víc než mě, takže má sílu jako kůň. V Karibiku by stál nejméně 25 ginej. Hra skončila. Co pak Wilberforce? Kdybych ho nepřivezl do Londýna, dávno by se udřel k smrti na třtinové plantáži. Zachránil jsem mu život. To je on. Zvyšuji sázku. Wilberforce, tak hrajete dál. Dobrý večer. Chováš se, jako bys o tom nevěděl. Je to jako arzen, každá další dávka násobí účinek. Nemáš strach z Clarence? Protože je synem krále? Takže chceš krvavé nosy a rozbité hlavy. Shakespeareův Jindřich IV. Hra o změnách v Anglii. Měly by nastat. To je ale na nás. Nevěříš, že můžeme něco změnit? Nejdřív bych změnil sebe.
Vzpomínáš, jak mě v Cambridge považovali za zpěváka? Vzpomínám. Víš co, půjdu tam a zaspívám jim. Žijeme svému lidu a plujem po moři. Pro lidská práva, svobodu naše srdce Prosím, zahoří. ticho. A pro lidská práva, Ticho. svobodu naše srdce zahoří. Ticho! Na moře loď plouvá teď. Jste jako zbor uměukaných kocourů. Já vám představím někoho, kdo zpívat opravdu umí. No, to jsem zvědavý. Já taky. Poslechneme si. Tuto píseň bych rád věnoval svému ctihodnému příteli vévodovi z Clarence. Napsal ji můj přítel kazatel. Byl kapitánem na otrokářské lodi. Litoval svých hříchů a tak napsal tuhle píseň. Už z hor zní zvon, to Radikál to má dneska těžko. Co mu zbývá, když lituje svých hříchů? Co hříšné ochrání, směr svůj já ztratil jsem, však zase jdu dál. Slepý dřív, však dnes zás zřím. Můj bože. Vím, že je to absurdní, ale budu k tobě muset promlouvat tajně. Promiňte, že ruším, pane. U kuchyňských dveří stojí žebrák. Odehnal bych ho, ale nařídil jste, abych se vás vždy ptal. Dejte mu snídani. Dobře, pane. Richarde, Pane? vím, že lehat si na mokrý trávník není normální. Do toho mi nic není. Popravdě, chovám se podivněji než obvykle, viďte. Je v tom Bůh. Dnes mám milion pracovních schůzek, ale nejraději bych tu celý den jen seděl, prohlížel si pampelišky a obdivoval obyčejné pavučiny. Našel jste Boha? On našel mě. Uvědomujete si, jak je to nepřístojné? Jak hloupě to zní? Čeká mě závratná politická kariéra a já toužím po pavoučích sítích. Smutný osud člověka, jenž zemře známý ostatním, leč neznámý sám sobě. Francis Bacon. Občas nahlédnu do vašich knih. Když mi bylo 15, chtěl jsem k cirkusu. Mohl jsem být akrobat. Dobrý den, pane. Dobrý den. Dovolte. Četl jsi můj dopis? Ten dopis si nenapsal ty. Byl to nějaký fanatický kazatel, kterého nosíš v hlavě. Ne.
A odpověděl ti? Kdo? Bůh. Chtěl se ho přece zeptat, jestli se máš vzdát politiky, či... Nikdy jsi nebral servítky. Potřebuji nutně vědět, jak ses rozhodl. Co tak hoří? Já... Chci se stát ministerským předsedou. Jednou snad, ale... Ne, už brzy. Zakrátko. Díky tvým výstupům v parlamentu budou Fox a North muset rezignovat. Premiérem se stane Lord Brockingham. Ten je na tom se zdravím zle. Až zemře, přijde má chvíle. Máš to promyšlené. Přál bych si, Wilbure, abys stál po mém boku. Četl jsi můj dopis, ale nic si z něj nepochopil. Chci tě mít ve vládě na postu, který si sám vybereš. Nesmysl lidé našeho věku nikdy nevládli. Takže jsme příliš mladí na to, abychom pochopili, že je to nemožné. Proto to můžeme udělat. Chci znát tvou odpověď, Wilbure. Toužíš svým krásným hlasem velebit Hospodina? A nebo změnit svět? Dobře, a teď mi ještě nakrájej tohle, ano? Ale čas, musíš to zvládnout sama. Přisyp mi trochu mouky. Můj bože, vůbec mi to nejde. Marjorie, kde jsem pan Wilberforce? Rychle, tu cibuli! Marjorie, pozval jsem pár lidí na večeři. Marjorie! Marjorie! Už je toho na ně moc. Jak to? Tak například dnes na oběd přišlo 25 hostů. Vážně? To máš tady. Je to výborné. Pojď, malička, vem si. Pořádně se najez. Pokud si vzpomínáte, rozhodl jste se takto odměnit dobrovolníky pracující pro finančně nezajištěné charitativní spolky. Někteří sebou přivedli děti z chudobince a jiní zase méně potřebné příbuzné. No, asi bych si měl pořídit. Diář, pane. Nebo víc kuchařů. To má být předkrm? Ne, to je jeho milostvé voda. Wilberforce. Reverend John Ramsey. Reverende, Tohle je Edward Hope. pane, A Michael Shaw. Našinci. Mně tak. Tohle je Olada Equiano. pane Equiano, prosím. Přijel jste zdaleka? Na vzdálenosti nezáleží. A tohle je Hannah Moorová. Přijela k nám až z Claphemu. A konečně je tu i pan Thomas Clarks. Nádherný dům. A rozkošný králíček. Vlastně je to zajíc. Tak. Prosím. Vysvětli mi, co jsou zač? Zeptej se radši jich. No, snad bude měkká. Nebyla nejmladší. Já čím jsem starší, tím jsem měkčí. Slečno Moorová, vy žijete v Claphemu. Prý je tam rajský klid? Když s přáteli probíráme jisté otázky, klid tam rozhodně není. Jaké otázky? Ohledně toho, jak učinit svět lepším. V jakém směru lepším? Když učiníte svět lepším v jednom směru, stane se lepším vůbec. Nemyslíte? Pane Equiano, co vás přivádí do Londýna? Důvodem mé návštěvy jste vy, pane Wilberforce. Prosím? Chcete se mnou něco probrat? Ne. Nechceme s vámi mluvit.
Protože jste prý člověk, který neuvěří tomu, o čem se nepřesvědčí na vlastní oči. Tyhle jsou na nohy. Tyhle na ruce. Tohle se dává na tok. Nějak takhle. Otroci opouštějí Afriku zavření v prostorách půl metr na metr. Žádná hygiena, minimum jídla, zatuchlá voda. Výkaly a krev zaplní prostor během 3 dnů. Nikdo je nečistí. Tyhle okovy jim brání v tom, aby se vrhli přes palubu. Tyhle řetězy sundají až na plantážích v Jamajce. Polovina otroků je už tou dobou po smrti. Těm, co trpí úplavicí, nacpou na trhu do řitního otvoru provaz s uzly, aby se nemoc neprozradila. Když dorazíte na plantáž, rozžhaví železa v ohni a udělají tohle, aby ukázali, že už nepatříte Bohu, ale člověku. Pane Wilberforsi, chápeme, že není snadné rozhodnout se, zda sloužit Bohu nebo se angažovat v politice. Myslíme si však, že zvládnete obojí. Narafičil jsi to. Všiml jsem si, jaké čteš knihy. Prohledával jsi mi stůl? Sir William Dolben mi prozradil, že si chtěl vidět karibské doky. Takže využíváš mých osobních zájmů pro své politické cíle. Ano, přesně tak. Křesťanské zásady vedou k činům stejně tak jako rozjímání. Správná poznámka. Dovol mi o tom napřed přemýšlet a pak teprve jednat. Jen se nad tím zamysli, Will. Obchod s otroky schvaluje 300 členů parlamentu. Proti budeš jenom ty. Můžeš to dokázat. A dokážeš to. Promiňte, pane. Neměl byste pensi pro muže, který bojoval s Yankees a vrátila se ho půlka? Dobrý den, pane Newtone. To jsem já, William. Zdravím, Johne. Jak se máte? Zdravím, Johne. To jsem já, Wilbur. Přišel jsem, abych... Podle toho žebráka u dveří už mám věk na to, abych vás oslovoval Johne.
Máte velmi skromný oděv. Já jsem skromný muž. Vydávám se za mnicha, ale nemám pevnou vůli. Bývám jim v pondělí ve středu. Když čtu o těch velkých věcech, které děláš, pořád vidím toho rozcuchaného mrňouse s prsty od inkoustu. Tak, co pro tebe může stařec udělat? Přišel jsem požádat o radu. Když jsi byl malý, prosil si o radu Boha. Vyrostl jsem. A ztratil cestu. A teď? Teď se pomalu vracím k víře. A jak pomalu? Ne jako blesk. Jo. Víra někdy přichází jako mírný deštík, ne jako bouře. Kap, kap, kap. Můj přítel William Pitt mi nabídl spolupráci. William jak? Nabízí mi vlivnou pozici. Moc však dokáže člověka dost proměnit. Až ji získám, nebude cesty zpět. Už bych se nemohl vrátit. No, proč bys měl? Uvažuješ snad o životě v osamění? Wilbur, máš před sebou úkol. Krom toho, lidé tě mají moc rádi na to, aby ti to dovolili. A vy nežijete osaměle? Zrovna ty bys měl vědět, že já nikdy nebudu sám. Právě. Právě co? Proto jsem přišel. Řekl jste mi, že jste obklopen 20 000 dušemi. Dušemi otroků. Vysvětloval jsem dítěti, proč se dospělý muž krčí v tmavém koutě. Musíte mi o nich vyprávět. Nejsem dost silný, abych unesl vlastní zpověď. Myslel jsem, že vás čas změnil. Změnil, jsem starší. Pitt chce, abych bojoval proti otrokářům. Jsem ten poslední, kdo ti v tomhle může radit. Nemůžu ani vyslovit jméno své lodi, abych se tam v myšlenkách znovu nevrátil. Vím jen, že těch 20 000 otroků tady se mnou žije. Pořád mám na rukou jejich krev. Pomůžete mi, Johne? Nemůžu ti pomoct. Ale udělej to. Udělej. Zastav je. Smeť jejich prokleté lodě ze všech moří. Smeť plantážníky, cukrové barony, radního cukráře i starostu Londýna. Liverpool, Boston, Bristol, New York, jejich ulice plné krve, úplavice a zvratků. Z těch míst čistý nevídeš, Wilbur. Ta špína na tobě ulpí. Bude se ti o ní zdát, nezbavíš se jí. Ale běž ve jménu Boha. Sire, je tu pan Thomas Clarkson. Odpuste, pan Wilberforce tu před chvílí byl. Radši ho půjdu najít. Dobrý den. Nechtěl jsem vás vylekat. Ta bedna je velká stejně jako ty prostory pro otroky. Mohli byste ji používat jako názornou ukázku. Proč jste vylezl ven až poté, co odešel váš sluha? Už tak mě mají za blázna. A to též si pomyslí dolní sněmovna, až předložím návrh.
Wilberforce. Na Jamajce panují mnohem krutější podmínky, než jsem si představoval. Mnoho dětí tu zabije žhavá láva. Jiné umírají vyčerpáním nebo se ve spánku skutálejí do ohně. To všechno za pár kilogramů rafinovaného cukru. Jsi v pořádku, Wilberforce? Současnost. Posaď se. Tu máš. Vypij. Co se stalo? Četl jsem Jamesův dopis z Jamajky. Když jsem usnul, bylo mi, jako bych v tom žil. Ten doktor ti to laudánum asi špatně namíchal. Znám účinky opia, Henry. Za tohle nemůže lék. Co tedy? Vybrali si mě a já jsem zklamal. Něco ve mně se nechce smířit s tím, že jsem to vzdal. Rozředím to. Rozředíš i mé pocity. Obětoval jsi tomu své mládí i zdraví. Teď ať to zkouší někdo jiný. Vy, pane Wilberforce, se zřejmě zajímáte o botaniku. O botaniku? Nevím, jak vás mohlo napadnout, že se zajímám o něco tak suchopárného. Promiňte. To měl být žert. Wilbre, vím, že tě botanika nezajímá, ale máme tu jeden skutečně překrásný břečťan. Je tam na druhém konci zahrady. Barbro, tobě se bude také líbit. Běž. Je neuvěřitelné, co všechno. Pikon. Ne, mě botanika ne. Předstírejme hádku, ať mají vztek. O čem? V čem se neshodneme? Přemýšlejte. Válka ve Francii. S Napoleonem bychom měli hned zatočit. Souhlasím. Školství. Jsem ve vašem hnutí za bezplatné vzdělávání. Stojím za každým slovem, které jste pronesl v Dales. Četla jste všechno? Ne. Já taky ne. Gin. Ve městech nahradit pivem. Rozhodně. V otázce zacházení se zvířaty se jistě neshodneme. Jsem členkou vašeho spolku proti týrání zvířat. Jsem extrém. Chovám lišku, krysu a vránu, která nemůže létat. Měl jsem i zajíce, ale pošel blahobytem. Amerika. Je třeba přehodnotit společné politické kroky. Souhlasím. A zajedno jsme i v otázce otroctví. Jsem proti kytkám v kostele. Co vy na to? Mně tam nevadí. Mně taky ne. O otroctví mluvit nechcete? Hovořil jsem o něm už mnoho let. Na pár minutách už nesejde. Když se pan Pitt stal poprvé ministerským předsedou, vy dva jste v našich fantaziích zářili jako meteority. V čích fantaziích? Dívek mého věku. Také jste si přestala sladit čaj? A nosila abolicionistický odznak od Wedgwooda. Byl to dobrý přítel. Na ten proslulý projev Thomase Clarksona jsem jela 30 mil v dešti. Ohlušil vás? Otevřel mi oči. A ten Afričan? Equiano. Přivezl asi 100 výtisků své knihy, prodali se za hodinu. Podepsala jste petice? 100krát. 100krát. 3 miliony jmen, na která svítil milion svíček. Muselo to být vzrušující. Myslíte? Tak jako každé jaro vykvetly narcisy, každé léto dozrály třešně,
Tak každý podzim předkládal Wilberforce parlamentu svůj návrh. Přesto, Přesto? navzdory všem odznakům, peticím a projevům a návrhům, svět stále obeplouvají lodě plné lidských duší uvězněných v okovech. Odpusťte. Proto o tom nemohu mluvit. Právě naopak. Vida, konečně v něčem nejsme zajedno. Což pak nejsem člověk. Jehož duši zoufale volá nebe jako vodu z temné studně. Equianova kniha. Byl to výjimečný muž. Prosím, vyprávějte mi o něm. Myslím si, že když máte v ústech hořko, je třeba plivnout. A nejen do nekonečna polikat. Krátce poté, co jsme se poznali, mě pozval do karibského doku. Prý je tam loď, kterou bych měl vidět. On tu loď dobře znal. Pane Equiano. Tudy. Sem si musíte lehnout. Okovy vám vykloubí kyčel nebo rameno. Celou cestu prožijete v bolestech. Jak dlouho to trvá? 3 týdny za dobrého počasí. Jen pro pobavení sem občas věší ženy za kotníky a pak je znásilňují. A za bousky hází ty, kteří jsou na tom nejhůř, do moře, aby odlehčili lodní náklad. Jak jste to přežil? Život je jako nit. Buď se přetrhne, nebo vydrží. Než mě podobnou lodí odvezli, byl jsem princem v mnohém podobným vám. Když jsem se loučil se svým africkým domovem, tak byl překrásný den. S opravdu těžkým srdcem chci obrátit vaši pozornost k obchodu, který degraduje člověka na úroveň zvířete a nejvyšší měrou uráží lidskou důstojnost. Hovořím o obchodu s otroky. Ano,
Vím dobře, že spousta ctihodných členů parlamentu má v Karibiku svoje zájmy. Jiní profitují z plantáží, další vlastní lodě. Já ovšem apeluji na jejich lidskost. Věřím, že jim lidskost není cizí. Kdyby totiž vyšlo najevo, jak hrozným způsobem strádají stovky otroků, tísnící se na jejich lodích, jistě by změnili názor na tuto otázku. Osvědčená věc. Ticho! Ticho! Já nemohu uvěřit svým uším! A my zase vašim ústům. Zdá se, že náš mladý přítel vymyslel dlouhodobou strategii, jak zničit národ, ze kterého vzešel. To je pravda, odmítám. Zatímco já jsem přicházel ve Virginii v boji s Američany o prsty, on jim chtěl ustupovat. Fráze. Jenom fráze. A teď by nejraději přenechal bohatství Karibiku těm zatraceným Francouzům. Neuvěřitelné. To ne! To ne. To je špína! Kdyby nebylo otroků, neměli bychom plantáže. No. A nemít plantáže, jak bychom naplnili královskou pokladnu? Plantáže tu budou pořád. Ptám se, zda můj ctihodný přítel opravdu věří, že když skončíme s obchodem, Francouzi nezaujmou okamžitě naše místo a nesklidí úrodu za nás. Ano! Přesně to by se stalo! Tomu nevěřím. Právě! To by se určitě stalo. Tolik jídla. Vždyť je tam jenom pár lidí. Je optimista. Nevyléčitelný. Dnešní prohra v parlamentu se dala očekávat. Ale naším záměrem bylo vyprovokovat opozici a zjistit, kolik přívrženců vlastně máme. Ukázalo se, kdo za námi stojí. 16 lidí. Těm všem jsem rozeslal děkovné dopisy. Jak milé. Aspoň někdo dokáže unést porážku. To bude výchovou, vidíte? V tomto případě nejspíš ano. Ano. Pánové, všechno, co zde řekneme, bude zaznamenáno. Role zapisovatele se zhostí můj přítel James Stephen. Cože jste to říkali? Ne, nic. Jak vidíte, mnoho členů parlamentu se nám tu nesešlo. Nepočítám-li svou rodinu, je tu jen jeden. Sir William Dolben. Sire Williame, co vás k nám přivedlo? Nedávno jsem cestoval ze Sierra Leone na otrokářské lodi. Co jen jsem za těch 15 dní viděl. Jsem však přesvědčen, že vaše názory sdílí i další členové parlamentu, ale bojí se to dát najevo. Hanba jim! Žádná hanba. Proč hanba? Kdybych já byl poslancem za přístavní město, jak bych před voliči vypadal, kdybych je svým hlasováním připravil o živobytí? Přesně tak. Lidé přece nejsou zboží. Žádné ideály, jen zdravý rozum. Ideály. Je to nehumánní. Potřebujeme rozum a ne ideály. Jsou to jenom lidé. Lidé jako my máme pravdu. Prosím! Naši cestu bychom měli zahájit prvním krokem. Hovoříme tu o pravdě. A tu musíme sdělit lidem. Křičet jí ze střech domů, malovat obrázky, psát o ní písně, servírovat jí k večeři. Mluvte. V Tilbury kotví loď s počtem lůžek dvojnásobně překračujícím kapacitu. To vím určitě. Ale jak to dokázat? Wilbur, Můj bože. Těsně vedle. Osmnáct měsíců na mě v parlamentu útočíte, pane Wilberforci. Proto chci zjistit, jaké to je být na vaší straně. Vidím, že hlady netrpíte. Pije někdo z vás? No, jeden určitě. Děkuji moc krát.
Ne, to není fér. To není fér. Je mi zle. Moje břicho. Co máš s břichem? A navíc jsi můj nadřízený. Musel jsem tě nechat vyhrát. Tak, co s Foxem provedeme? Do bedny nacpeme. Pak v lomu ho udřeme. Strachem zahrneme. A Tartona zavřeme. Kdyby horní sněmovna slyšela to naše plácání, navždy by zakázala vyšší funkce pro lidi pod 30. Když je Fox s námi, svět pochopí, že to myslíme vážně. Svět to ještě neví. A zatím to tak musí zůstat. Je to tvé poslání, Wilbure. Leze mi to na mozek. Proč ty trny v noze ucítíš, až když se zastavíš? Mám to chápat jako nějakou metaforickou radu? Ano, myslím, že ano. Musíme běžet dál. A hodně rychle. Buďte tak hodný, odneste to tam. Děkuji. Mám pro vás překvapení, madam. Pánové, můžete prosím přestat hrát? Děkuji. Dámy a pánové, doufám, že se vám plavba zátokou líbila. Projížďka se však chýlí ke konci a proto bych se chtěl k něčemu přiznat. Tento výlet neměl být jen poděkováním členům parlamentu, kteří mě v loni podporovali. Nejsem ani jediným hostitelem. Co ten tady dělá? Dámy a pánové, tohle je otrokářská loď. Madagaskar. Právě se vrátila z Karibiku, kde na Jamajce vysadila 200 mužů, žen a dětí. Když opouštěla Afriku, bylo jich na palubě 600. Ostatní zemřeli na nemoci či zoufalství. To, co cítíte, to je zápach smrti. Pomalé, bolestivé smrti. Nadechněte se. Zhluboka se nadechněte. No tak pryč s těmi kapesníky. To je ono. Zapamatujte si ten zápach. Zapamatujte si Madagaskar. Vězte, že před Bohem jsme si všichni rovni. Celou zimu jsme křižovali zemi a scháněli důkazy pro parlament. Thomas zajel do Bristolu, Liverpoolu, Plymouthu. Hovořil s lidmi, kteří na lodích pracovali, s lodními lékaři ošetřujícími otroky, které bičovali nebo pálili železem. Equiano publikoval svou výpověď o letech otroctví. Za 2 měsíce prodal 50 000 výtisků. Nemáte drobné, pane. Naši stoupenci začali kupovat výhradně cukr vyrobený bez otrocké práce. Cukr od svobodných výrobců. Nebo přestali sladit úplně. Naše poselství se šířilo. Konečně tu byla naděje. Skutečná naděje. Měli jsme rok na to, abychom nazbírali dostatek důkazů pro parlament.
Plantážníci a rejdaři o nás začali šířit fámy. Prý pobořujeme a tajně se chystáme svrhnout vládu. Na cestě do Birminghamu Clarkson zaslechl, že prý jsem se potají oženil s otrokyní. Ale my jsme měli naději. Nepřikládali jsme tomu žádnou váhu. Jak dlouho užíváte opium? Poznám jeho příznaky. Má nemoc se poprvé ozvala na začátku té kampaně. A co je to za nemoc? Doktoři tomu říkají kolitida. Vůbec tomu nerozumí. Ale já ano. Víte, můj žaludek občas omrzí být žaludkem a promění se v loď na moři. Srdce začne závidět a stane se houpačkou. A než se nadějete, plíce se dohadují, zda zůstat plícemi nebo se změnit v nasáklou houbu. Tak to aspoň vysvětluji neteřím a synovcům. Marian říká, že máte rád děti. Můj nešťastný otec málem zešílel, když jsem mu řekla, že vůbec nesladím. Bylo mi 14. Znala jsem vaše jméno z novin a moc jsem vám přála. Řekla jsem svým přátelům, že v každé hrudce cukru vězí krev otroků. Bylo to tak těžké o tom mluvit. Je to jen bolestivé, protože jsme nezměnili nic. Ale na rozdíl od otroků mám na bolest opium. Omlouvám se, pane. Myslela jsem, že všichni spí. Nosí mi snídani. Kolik je hodin? Záleží na tom. Tenkrát jsme měli vyhrát. Z důkazy, které jsme shromáždili, by bylo naše vítězství spravedlivé. Vítr žene lodě z Afriky do Karibiku. Jakoby ta cesta byla požehnaná Bohem. Ve prospěch obchodu hovoří i ta skutečnost, že rybářský průmysl na Newfoundlandu přežívá jen díky tomu, že otroci v Karibiku konzumují ty části ryb, které by nenašly žádného jiného využití. Mám obavy, že pokud bude můj ctihodný přítel i nadále vyškrabávat své argumenty ze dna sudu, brzy si zadře třísky pod nechty. Dovolíte-li, budu pokračovat. Jako hlavní zástupce vzkvétajícího obchodnického města Liverpoolu musím sněmovně připomenout, že neexistují důkazy o tom, že by sami Afričané měli k obchodu výhrady. To je bábol! Mám tu například dopis od pana Klatrbaka, ve kterém uvádí, že většina otroků má v Karibiku pěknou zahrádku, kde chovají vepře a drůbež. A věřte mi, že v Liverpoolu je spousta rodin, které si tak nežijí. A proto s výjimkou několika žebravých doktorů a potulných duchovních prostý britský lid problém otroctví ani v nejmenším neznepokojuje. Můj ctihodný přítel, zástupce Liverpoolu, chce důkaz nespokojenosti lidu. V posledním roce jsem já a několik potulných duchovních takové důkazy shromažďoval. S touto peticí, volající po zákazu obchodu s otroky, jsme navštívili všechna velká města. Podepsalo ji více než 390 000 lidí.
Nicméně, petice stále není úplná. Své jméno k ní připojí ještě jedna osoba. Můj bože, sedni si, Charlesi! za komedii. Vrať se zpátky, Charlesi! Co to dělá, pane? Udělej něco. Charlesi, vrať se! Pane předsedo, žádám vás o přerušení jednání za účelem přezkoumání pravosti těch podpisů. Zdržování ze strany mého ctihodného přítele považuji za provokaci. Pustíte ke slovu někoho jiného. Bude odročeno i pustošení Afriky. Prosím, pane. Odročíte dílo zkázy. Proč nosíte do sněmovny petice? Pane předsedo, nenecháme se Jako by urážet. snad v této Žádné zemi měla panovat odklady. hrůza a ne její právoplatní vládcové. Ticho! Ten cár papíru zavání vzpourou. Klidně si křičte, jak chcete. Hlas lidu stejně neumlčíte. Hlas lidu? Jednání se přerušuje. Přezkoumejte tu petici. To je nesmysl. Ty podpisy jsou určitě falešné. Přezkoumejte. A ne. Jistě, jen ano. Ano, jistě. Pan. Podle mých zvědů šli Tarleton a ten trouba Clarence k ministrovi vnitra. Co po něm můžou chtít? Je na naší straně, ne? Jamesy, je Lord Dundas s námi? Možná. Myslím. Je to možný spojenec. V loni zabránil deportaci jamajského otroka ze Skotska. Má srdce na správném místě. Pozor na něho. Měl-li soucit jednou, proč ne víckrát? Čím je pro nás nebezpečný? Ovládá skotské volby. Má 34 hlasů. Nezbývá, než věřit v jeho čestnost. Čestnost? Kam jdete? Najít si termín čestnost v Johnsonově slovníku. Dále? Pane premiére, je tu Lord Charles Fox. Když máte něco za lubem, hned pookřejete. Pane premiére, váš přítel Wilberforce už nehraje karty. Ne, když našel Boha, odhlásil se ze všech klubů. Škoda, hrál dobře. Jednu partii byste však měl sehrát za něj. Proti komu? Tomu, kdo mu stojí v cestě. Chci znát jméno. Dobrý večer. Billy, což pak vám to v sobotu večer nestačilo? Na karty opravdu nemám čas. Mám jednání ve sněmovně. V této funkci se na mě usazují klepy jako kal na stojaté vodě. Například? Lord Tarleton prý nabízí peníze lidem, kteří vystoupí proti zrušení otroctví. Žádný můj přítel by takovou nabídku nepřijal. Zdá se, že mám 3 spotky. Vždycky jsem se staral, aby se s vámi jednalo vlídně. Vyhrožujete mi? Vy ohrožujete naše
Jeho nepřítel je můj nepřítel. Ano, slepě kráčíte za prachsprostým rebelem. Wilberforce nenásleduje vůdce, ale kazatele ve své hlavě. Kolik vám nabídli? Čartu s tím. Plantážníci jdou slepě za králem a já jsem alespoň loajální. Nenuďte mě přiložit vám k spánku hlavy. Potom však to budou 2 hlavně. Každá z jedné strany. A když uceknu, tak padnete vy 2. Ticho! Ticho! Malé vysvětlení. Po dlouhém rozvažování a řadě jednání jsem pro zrušení obchodu s otroky. Zrušit? Ano, No to zrušit ne, obchod jsem s otroky. přesvědčen, že tento obchod s lidskými bytostmi je urážkou a hanbou tohoto národa. Nicméně uznávám i argumenty mého ctihodného přítele z Liverpoolu. Kdybychom obchod zastavili hned zítra, způsobilo by to finanční pohromu pro řadu měst a průmyslových odvětví. Správné rozhodnutí. On se zblázní. Navrhuji dát si čas na rozmyšlenou. 1,5 roku se tím zabývá státní rada. Proč pořád odkládat nevyhnutelné? Nevyhnutelné? Můj přítel zřejmě počítá hlasy před odevzdáním. Tak jsem to nemyslel. Má-li být obchod s otroky zrušen, navrhuji dělat to postupně. Ano, správný návrh. Ano, má pravdu. To jsou správná Prudké slova. bouře potápějí lodě. Loď našeho státu nesmí být potopena vlnou dobrých úmyslů. Bravo! Bez domu říkám več! Jsou chytřejší než my, Tomasi. Přesto však mimo dolní sněmovnu jdou všichni s námi. A k čemu to je? Mám přátele ve Francii. Dělají to, co my. Jsou zásadoví jako ty a já. Nosí mi jen dobré zprávy. Jaké zprávy? O revoluci. Prý se jistě blíží. V Paříži i v jejím okolí se otevřeně mluví o svobodě. Pro všechny muže, ale i ženy. Američané nám všem ukázali cestu, Wilberforci. Teď je na řadě Francie. Mluvíš o revoluci, jako by to nic nebylo. Je to jen slovo. Každým dnem postupně zavádíme změny. Ve školách, v továrnách. Postupně mluvíš jako Dundes. Čím dál víc. Nedokonalý řád je lepší než žádný řád. Ne, my bojujeme za dokonalý řád. Přísahal jsem věrnost králi. Víš stejně dobře jako já, že král zešílel. Podává si ruku se stromy a tvrdí, že dalekohledem vidí do Německa. Já vím, že jsi loajální, ale někde uvnitř jsi radikálnější než my ostatní. Nepochybuješ o své pravdě. Co hlásáme o otrocích, platí stejně i pro rolníky. Tkalce, horníky. Ti si nezaslouží být taky svobodní? Nebo mají plody jejich práce sklízet lidé jako Tarleton, kteří jejich peníze utrácejí za děvky a operety? Zhýralé dívky. Vojáci, nucení žebrat.
Je to vlna, která se šíří, Wilbure. Napřed Boston, pak Paříž a teď Londýn. Tomasi, buď tak hodný, už nikdy přede mnou nemluv o revoluci. Jedu tu obhlédnout do Paříže. Nechceš se přidat? Zažít to na vlastní kůži. Afriko, tvé utrpení polapilo, spoutalo a uvěznilo mé srdce. Tvé utrpení se nedá popsat slovy. Žádnou z řečí. Bůh mi předurčil 2 velké cíle. Zastavení obchodu s otroky a reformu společnosti. Slyšel jste to? Pane! Marjorie! Problém je, doktore, že nevěří ve své tělo. Prostě ho ignoruje. On se považuje za nehmotného ducha. Možná byste měl na chvíli odjet z Londýna. Co je to? Laudanum, proti bolesti. Opiat? Ne, musím mít jasnou hlavu. Musíš odpočívat. Za 3 týdny projednají můj návrh. Nechte nás o samotě. Samozřejmě. Ten návrh si jim poprvé předložil před 5 lety. A pokaždé jsme o malý kousek blíž. Wilberforce. V té debatě mohou pokračovat i jiní lidé. Kdo? Jmenuj. Jediný, komu věřím, si ty. Takže? Víš, že se nemůžu postavit králi, když se v ulicích Paříže prolévá krev. Četl si moc senzacechtivých článků. Francouzi chtějí do roka vyhlásit válku. Komu? Komu? Ty žiješ ve vlastním světě, nám, Británii, všemu, za čím stojíme. Vzhledem k situaci se stýkáš se špatnými lidmi. S kým například? Třeba s Clarksonem. A kdo mě s tím člověkem seznámil? V jiné době. Povídá se, že je to francouzský špion. A Equiano se prý narodil v Karolíně. A jako Američan tedy musí být revolucionář. Jiní zase na vlastní oči viděli dopisy, které ti psal Thomas Jefferson. Týkali se zrušení otroctví. Válka všechno mění. I přátelství? Ano, ta především. Tak nezatěžuj svoje čisté svědomí a nech nás dělat špinavou práci. Na svědomí mi záleží. Varuji tě, pokud opravdu přijde válka, bude opozice označena za buřiče. A kým? Nebo? Víra v duši. Dnes večer bych se rád vrátil k tématu zrušení otroctví.
V této vzrušené době je snadné zapomenout na potřebu. Jen proto, abychom dokázali svou věrnost národu. Je třeba rozlišovat mezi problematikou války a otroctví. Strach z neznámého nepřítele nesmí zničit naše dlouhodobě uznávané svobody. Dopustíme-li to, jak trpké bude pak naše bytí. Nesmíme zakázat veškerou diskuzi o politických otázkách. Problematika otroctví není přece kvůli válce o nic méně ožehavá. Ať je válka nebo mír, obchod s lidskými bytostmi je pořád stejně ohavný, ohavný. Tohle přece není žádný protistátní výrok. Zmlkni! Kde máte to opium? Připravím vám ho. Ne, chci vám říct, jak to skončilo. To já dávno vím. Vaše návrhy nikdy neprošly. Equiano zemřel na svém loži. Thomas Clarkson se ukryl kdesi v horách. Charles Fox přihlížel a čekal. Quakeři dál psali dopisy. Bezúspěšně. To by měl být ten konec? A nesnad? Ne. Jak to? Po noci vždy přichází den. Po vyhrané válce s Francií se lidé už tolik nebojí. A když se přestanou bát, znovu se v nich probudí soucit. Tak se lidem vrátil soucit. Jste proto stále zapálení. A to je hlavní. Dobré ráno, Wilbre. Dobré ráno. Vyspal ses? Moc ne. Kdy Barbara odešla? Pozdě. Nechci říct brzy. Musím se vrátit do Londýna. Tak brzy? Ano. Ta zdejší voda má zázračnou moc. Ještě než odejdu, chci napsat Jamesi Stevenovi, jestli se nechce vrátit. Kvůli čemu? Budeme potřebovat jeho svědectví. A propo, zjistil jsem, že já i Barbara máme sklony k unáhleným rozhodnutím. Ale o tom už vám poví sama. Dámy a pánové, předtím, než začneme, zapějme chvalospěv na přání nevěsty. Mělo to ale sílu, že? Děkuji, že jste přišli. Děkuji vám. Díky. Jak si zvykáte v nové kuchyni? Velké změny jsou snazší než malé. Francis Bacon. Pane Wilberforsi, Taková svatba. Nádherná. Samozřejmě. Už si nám odpustil. Nikdy. Je báječné, že budete bydlet tak. Já to vyzko. Díky. Doufám, že se do Klephemu nestěhujete za klidem. Obávám se, že jsme hluční sousedé. Počítám s tím. Tak
Mě to potěšilo. Nádhera, opravdu. A ne. Vážně? Barbaro, přijměte mou upřímnou soustrast. Děkuji mnohokrát. Ale žádám vás o laskavost. Donuďte ho sníst ta zvířata. Ale já je mám ráda. To já také. S omáčkou z brandy. Teď mě laskavě omluvte. To není nutné, Z Barbaro. očí vám kouká politika. Teď můžete zapojit i ústa. To pozvání jsem nečekal. Já zase, že přijdeš. Jsi zdrav? Duševně ano. Mé tělo však pozvolna chátrá. Zkusím to znovu, Billy. Tak? Dnes se ženíš, souhlasím se vším, co řekneš. Nezměnil jsem se. Neměním se. To ti blahopřeji. Situace se snad otáčí v tvůj prospěch. Jak můžeme žít v takových domech, když jiní bydlí v chatrčích? Je tohle pobuřování? Nadřízený říká, buď obezřetný. A můj přítel? K čertu s opatrností. O zbičování otroků přístavu jim přivážou ruce k jeřábu a připevní jim k nohám 25-kilové závaží. Jeřáb se zvedne tak, aby se otrok sotva dotýkal nohama. Otroky pak bijí větvemi ebedovníků čerta, aby opadala zaschlá krev. Co pak neslyším škrábání pera? Máme společnost, pane. Johne, to jsem já, Wilbur. Končíme. Řekli mi jen, že vám slábne zrak. A už jsem o něj přišel. Nic nedělám na půl. Bůh rozhodl, že už jsem viděl dost. Tak je to pravda. Co? Že píšete zpověď. Chtěl bych vidět tvůj tvář. Jak vypadáš? Stejně. Pořád vyhublý? Ne, už se spravuji. A vykrmuje si tě tatá ženuška? Zase se mi vrátila chuť. A chuť něco změnit? No. To je mé doznání. Musíš to použít. Jména. Lodní záznamy. Přístavy. Lidé. Je tu všechno, nač si vzpomínám. I když mi už paměť slábne, na dvě věci nezapomenu. Já jsem veliký hříšník a Kristus spasitel. Musíš to zveřejnit. Potop tím ty jejich lodě. Potop je tím. Chtěl bych si vybavit všechna jejich jména. Všech mých 20 000 duší mělo jména. Krásná africká jména. My je volali zabručením a křikem. Byli jsme opice a oni lidé. Já pláču.
Dokud jsem nezačal psát, neplakal jsem. Slepý dřív, jak dnes zazřím. Nenapsal se mi tohle? Ano, napsal. A konečně je to pravda. Už běž, Wilbure, běž. Máme před sebou spoustu práce. Poklad zvláštní v tomto všedním světě, co nevšedností, tak zaujme tě. To je báseň od Thomase Traherna a já nemám ponětí, co tím chce říct. Ale musel jsem se ji naučit nazpaměť a nevím, proč bys neměl taky trpět. Clarksone! Clarksone! Můj bože, vrátil se mu hlas. Musíš okamžitě zpátky do Londýna. Já. Blbost. Pohyb, pojďte! Wilbure! Ho! A vypadáš dobře. Moc. Jsem mokrý a prokřehlý. Za to ty vypadáš jako pěkně urostlý hrdina nějakého románu. Pojď. Mám tu kočár. Ostatní čekají před parlamentem. Chtěl bych se umýt a vyspat. Vyspat? Vůbec jsi se nezměnil. Dnes přivítáme našeho přítele Jamese Stevena po návratu z Karibiku. Předávám mu slovo. Mám tu nákresy, autentické výpovědi a zápisy z procesů s nevinnými Afričany, kteří byli usvědčeni z činů, co nespáchali. A pak zaživa upáleni. Shromáždil jsem celou řadu autentických výpovědí a statistických údajů. Na všech ostrovech dochází ke vzpourám. Haiti ovládli otroci. Otroci jsou neklidní a touží po svobodě. Doslechli se o vašich snahách. Jo, viděl jsem, jak zbyli matku s dítětem na kávovém poli. Ta žena pak řekla své dceři, že po moři už k ním pluje někdo, kdo je určitě zachrání. Prý to bude král Wilberforce. Tentokrát nesmíme zklamat, pánové. Co se stalo? Pro ně to není hra. To víme. Chci tím říct, že tohle nestačí. Když s těmito důkazy půjdeme do parlamentu, vyvolají soucit, možná obavy, ale dopadne to jako vždycky. Přišel si nám kázat o beznaději? Ne. Ne, něco mě napadlo. V mých právnických knihách jsem objevil něco, na čem bychom mohli postavit naši strategii. Nosus decipio. Latina. Volně přeloženo jako podvádíme.
Ať je to sebedůležitější, dokončím úder. Tak o co k čertu jde? Rozhodli jsme si... Letos zkrátka nepředložíme návrh na zrušení otroctví. Ne? Napřed se vrhneme na problematiku neutrálních vlajek na obchodních lodích. Pozoruhodně nudné. Přesně. Navrhneme, aby francouzské lodě plující pod americkou vlajkou mohly být zabaveny korzáry. Jen podpora válečných snah. Patriotismus a tak. Od kdy vás dva zajímají válečné snahy, patriotismus a tak? Mně ne. Tak mohu pokračovat ve hře? Nevidíte v tom opatření nic nekalého? Ne. Pak to asi projde. O čem to k sakru mluvíte? 80% všech otrokářských lodí se plaví pod neutrální americkou vlajkou, aby unikly pozornosti korzárů. Pokud jim tuto ochranu zákonem vezmeme, žádný majitel lodi se neodváží vyplout. Ale to se bude týkat jen francouzských lodí. V tom je právě ten vtip. Když na lodi vstyčí americkou vlajku, nebude podle zákona francouzská ani britská. Tak tedy bude možné ukořistit i naše otrokářské lodě. Korzárům bude jedno, na kom se obohacují, hlavně, že to bude legální. Bez ochrany neutrálních vlajek se zastaví 80% britského obchodu s otroky. Dobrý. Ale ten návrh musíme předložit nenápadně. Zamaskovat ho. Já už ve sněmovně ani nehlesnu. Tímhle otroctví neskončí. Když přestanou vydělávat, polovina otrokářů do 2 let zbankrotuje. Pak si podáme jejich zástupce v parlamentu. Koho to napadlo? Právníka. Protifrancouzský zákon proti otrokářství. Nechápu, že mě to nenapadlo dřív. Ale nikdo nesmí vědět, že zatím stojíme my. Je zapotřebí, aby ten zákon předložil nějaký vlastenec. Nesmíme zvířit vodu. Mohla by to udělat nějaká šedá myš. Francouzská loď si obvykle změní registraci, vyvěsí americkou vlajku a pluje pro náklad cukru do Havany. Odtud se vydá do Karolíny, Virginie, na Floridu, či do New Yorku, nebo dokonce Bostonu. Celý svůj náklad pak přeloží na další loď s americkou vlajkou a ta zamíří do Francie. Královské loďstvo ani korzáři momentálně nemají právo takovou loď zadržet. Proto navrhuji, aby všechny lodě plavící se pod americkou vlajkou mohly být prohledány a zabaveny, abychom učinili přítrž podvodům ze strany Francouzů a jejich holandských a španělských spojenců. Pane předsedo, já osobně v tom vidím nějakou lest abolicionistů. Lest? Jakého druhu? To ještě přesně nevím, ale tuším, že se tu něco děje. Jsou tu jakobité. Jakobité? Myslím, že byste měli jít i ve svých urážkách trochu s dobou. Je pozdě na návrh o přerušení? Samozřejmě. Necháte teď ctihodného gentlemana pokračovat. Jak už jsem řekl, navrhuji, aby všechny lodě plavící se pod americkou vlajkou mohly být prohledány a zabaveny, abychom učinili přítrž podvodům ze strany Francouzů.
Jacksone, jděte do sněmovny. Jistě. Kembre, do sněmovny, hněte sebou. Co se děje? Jděte tam. Kde k čertu všichni jsou? Jsou na dostizích v Epsmu. Dostali vstupenky zdarma. Jednu jsem vám schoval. Dárek od Williama Wilberforce. Wilby? Co se pro boha děje? Služebné mají strach. Přinesu laudánu. Ne, dnes ráno jsem ho vylil. Všechno. Dojdu pro nové. Ne, skončil jsem s tím. Nemůžu si ani užít tohle vítězství. Náš chlapec pozná, jaký jsem. Jakému dáme jméno? Jak víš, že to bude kluk? Jen říkej jména, prosím. Mluv na mě, říkej jména. William, když to bude kluk. Když děvče, tak Emma. Bude to kluk, určitě. Jak bude vypadat? Rozkošně. Bude silný. Bude mít vlnité tmavé vlasy. Po tobě. Nosíš ho v sobě. Ano, je ve mně. Skoro ho slyším. Něco nám zpívá. Bude mít krásný hlas jako ty. Ano, silný hlas. A každé ráno si budete hrát v zahradě. Ano. A brzy přijde děvčátko. A kluk. A děvčátko. A kluk. A děvčátko. O 2 roky později. Honem, pojď! Tak pojď, jdeme. Nechte nás. Prý už si na tom líp byli. Hloupost. Tak jsme ty hlavy rozbili. Ne, zůstali celé. Protože jsme tak žalostně angličtí. Dohodli jsme se na mém nástupci. Vždyť žiješ. Premiérem se stane Lord Grenville a ministrem zahraničí bude Charles Fox. A Wilbure, Fox už získal záruku od krále. V otázce obchodu s otroky zůstanou neutrální. Napříště už budeš mít otevřené dveře. Mám strach, Wilby. Z čeho? Teď bych si přál mít tvou víru. A už žádné výmluvy, Wilbure. Skoncuj to s nimi. Ty víš, Equiano, že moc nepiju. Ale udělám výjimku. Dnes zapijíme vítězství.
Kéž bys tu byl a viděl, co se děje. Zbývá poslední krok. Poslední. Prohlašuji, že už není důvodu, proč by můj návrh neměl být doručen králi. Vyzývám své ctěné přátele, aby jednou provždy odhlasovali zrušení obchodu s otroky v celé říši jeho veličenstva. Už se hlasuje. Součet hlasů. Ano, jsem si jistý, že je to tak. Ticho. Klid. Hlasování o návrhu zákona o zákazu obchodu s otroky v celé říši jeho veličenstva skončilo tímto výsledkem. Hlasů proti 16. Hlasů pro 283. Návrh na zrušení obchodu s otroky je přijat. Urozenost zavazuje. Co to v čertu znamená? To znamená, že jako šlechtic musím ocenit statečnost výjimečného plebejce. Když lidé mluví o velikánech, mají na mysli třeba Napoleona. Krutovládce. Zřídka kdy myslí ty mírumilovné. Dostává se jim i odlišného přijetí po návratu z boje. Napoleon se vrátí s pompou a mocný. Muž, který dosáhl nejvyšších pozemských cílů. Ve snech však bude pronásledován hrůzami války. William Wilberforce se však vrátí ke své rodině. Položí hlavu na polštář a bude vědět, že obchod s otroky skončil.
Po zbytek života bojoval William Wilberforce proti nespravedlnosti. Změnil názory svých krajanů na reformy školství, zdravotnictví a vězeňství, aby si splnil i svůj druhý sen – učinit svět lepším. V českém znění Zdeněk Hruška, Jitka Ježková, Lukáš Hlavica, Vladimír Brabec, Jiří Zavřel, Antonín Navrátil, Marek Libert, Petr Oliva, Jiří Knot, Pavel Soukup, Daniela Bartáková, Otmar Brancuský. William Wilberforce vedl kampaně až do své smrti v roce 1833. William Wilberforce je pochován ve Westminsterském opatství vedle svého přítele Williama Pitta. Dále v českém znění Jaroslav Horák, Ludvík Král, Hana Krtičková a další. Překlad Robert Hájek. Produkce Leoš Lanči. Zvuk Martin Hořejší. Dialogy a režie Hana Krtičková. České znění vyrobila tvůrčí skupina Josefa Petráska v roce 2008.